Strana 50, cvičení 3, to je modře zadané, což znamená opakovací cvičení. Vypočítejte z paměti, tak se do toho dejte, přerušte video a vypočítejte. Tak máme opravdu z pamětí. Šlo to 1,5 plus 0,4 desetiny rovná se 1,5 plus 4, 9 desetin, 2,4 desetiny minus 0,3 desetiny, takže 2,4 bez 3, 1, 2,1 desetina, 1,8 desetin plus 0,4 desetiny, takže 1, ale tady pozum pozor, 8 desetin a 4 desetiny, to je 1,2, takže 2,2 ,2 desetiny, 4 desetiny, nebo 4,3 desetiny, takhle, minus 0,6 desetin, musím pomalejc. No, tak to nebude 4, ale tady bez 3 desetin jsem na 4 a potom jdu, rozbořím tu celou 3,7 desetin. 16,7 plus 5,3 16 plus 5 rovná se 21, ale tohle mi dá taky jednu celou 70 plus 3 desetiny, takže to bude dohromady 22. 15,4 minus 8,6, 15 bez 8 rovná se 7, ale pozor, tady to bude 6, protože 4 desetiny bez 6 desetin to bez 4 a bez 2, 6,8. Tak, co to tady vidím? 2,40 plus 0,8 desetin, takže tohle to je jako kdyby tady ta nula nebyla, takže přecházíme přes 3, 3 a 6 je do 3 a 6 desetin a 2, 3,2. Tak, 6,4 desetiny Minus 0,8, jo, zase musím přecházet přes 6 celých, takže se dostanu do 5 celých, bez 4, bez 4 desetin, 5,6 desetin. Mhm. Mm takže tady 16,9 plus 16,9, 16 16, 32, ale pozor, 9 a 9 10, to je 1,8. Takže 33,8. Juj majda, 47,5 minus 24,8. To máme 23, ale tady půjdeme 22,7. Tak hele, šlo to a šlo to možná docela rychle, tady jsem se trošku zaškobrt, takže se radši podíváme, jo, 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 dobrý, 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 doufám, že jste to taky tak vypočítali.